Costa Primo, semisto. Drahoslav Prým, šesté místo, rok narození 2002. Daniela Roštěňská, první mezi ženami, sedmé celkově, Pavla Vecková, osmé místo. Druhá mezi ženami. Počasí je, dá se říct, že nějaké podmínky velice přívětivé závodníků. Jak to před startem vypadalo, Arcebiška má, znamená to, že nezapršelo ani na této trati. Thank you.